Gau au, gaudeamus egitur juvedes dun sumus a kritický myšlení je humus. No, celá ta situace ve školství tím, že vlastně vzniklo mnoho škol, které dávají tituly bez toho, že by dávali vzdělání. A vlastně i celá atmosféra ve společnosti, kdy se požadují tituly a nikoli vzdělání, vlastně vytvořili takovou časovanou bombu. Pokud budete mít nějaké dotazy k diplomové práci, tak mě paní ministryně dala její stanovisko a si myslím, že je to v pořádku. A nejde o výjimečné případy, tady prostě se to stalo jakoby masovou záležitostí a hodně to vypovídá o nás, hodně to vypovídá o české společnosti. Tedy vzdělání je vlastně smíšený statek, který se ale řídí ve větší míře nebo skoro dominantně logikou daru, daleko víc než logikou tržní nebo směnou. A ty to začneš splácať až po studiu a až v prípade, ak budeš zarábať v Anglicku na 21 000 libier ročne. When a researcher sits down to write a paper, you build on science, you add on to what's already been written. And when the predatory publishers introduce junk science, it completely has the potential to ruin the whole scientific process. Being in a well. Being in a well.